Poté, co Steve přišel o své diamanty, se rozhodl, že se Herobrinovi pomstí. O, jaký to krásný nový den. Se musím dobře připravit. A pak se Steve vydal na cestu. Strom vypadá, jako kdyby u něho byl čanker. Ou, nočová kníru, já tam málem spadl. Zajímavá díra. Proboha, co to má znamenat? Tady je něco špatně. O, pálí. To je dobře, že jsem neumřel. Nemám rád creepery. Tohle vypadá strašně. Co mě ještě potká? Tak tohle se mužu vážně nelíbí. Na YouTube jsem viděl, že kdysi za Alfy, dávní pohané, vyvolávali pomocí těchto oltářů Herobrina, mýtického Herobrina. Docela se bojím, ale myslím, že už jsem mu na stopě. Au. Nebyl by špatný, kdybyste si zase nezapálil. Myslím, že na to mám celkem štěstí. To by odpovídalo. Podle Minecraft Wiki stavil Herobrine podivné stavby. Tahle cesta má i světlé stránky, aspoň se nenamočím. Se mi to, nebo najednou padla mlha. Je to divný. K čertu s tím. Zdálo se mi, že jsem viděl Herobrina a taky asi sousla mlha. Už ani to pytomý sluníčko nevidím. Zase mi zdá nějaká dlouhá.
myslím, že už jsem u cíle. Sakra, to je ale hloupka. No, upřímně se mi tam nechce, ale když už jsem došel se až sem, tak se nevzdám. Pokračování příště.